Máme čím vyspat jako papovat. Noviny, to máme asi 8 kousků a nemáme čem to zůstat. Nemáte malé krabičky? No, jakože moc ne, no. Tak to má proč to? Máš říct v krámě Holkám třeba ti sbírají malé krabičky. A v čem vám to chodí? Tíhle nám dávali asi 6 kusů. A ty hodinky vypadají jak? Tak třeba takhle, některý menší, takhle, některý větší zase, takhle, to je prostě různý. A některý jsou zase vyšší, ale nejlepší jsou asi, no tohle tak takový, nebo větší trošku, tyhle ty jsou takové dobrý. No tuhle krabičku, když rozpůlíš, v podstatě. Jak rozpůlím? To je dost moc to, mám právě jako zavřený na poště. Takhle, kdyby si ji rozpůlil, Tak to a tady, přesně naru. no tak tam dáš jedný, druhý, a tadyhle z toho vyřízneš tu půlku a když je chceš mít v tom, půjč mi to. Je jako... Rozumíš mi, jak to chceš? Jsou skleněný, takže to bych chtěl pak zabalit jako... Proč to mě dlouheš? Tak to neděje teď.